Ahoj lidi, já vás tady vítám u dalšího videa, jak udělat si třeba nějaký pěkný domeček. Já už to tady mám takhle připravený, takhle vypadá můj dům. Takhle nějak. Aby si to udělal pěkně ve výšině, aby to bylo lepší, líp to vypadá. Tady jo, udělal jsem si ten tak jako pro vás, jo. Že takhle jo. Tady se můžete dívat do krajiny, je to pěkný. Vidím tady třeba ještě další místečko, tak já si ho udělám třeba hned další tady jo, pro vás. Jo, už ale spíš. No, tady. Nebo udělám si k tomuhle mojemu domečku ještě zahrádku. Ano, myslím, že to nebude vadit. Dobře. Tady jo. Takhle. Tak. Tady budou dveře na moji zahrádku. Ale nice. Rovnou plot. Radši. Jídlo. Sranda. Já moc Minecraft ještě neznám, ale to vám doufám, nebude vadit mi dát like. Já je sranda znám. Takhle, no. Takhle. A samozřejmě nesmí chybět motička, že? Ale si dělám to. Tak. Počkejte, nám tady není den, já dám game mode 1. Tak, ale game mode 1, já jsem trouba. Týme se. Omlouvám se lidi. Takhle. Tak. Taková menší hranka. Tak. Tak to. Dám se. Tady je normální semínka třeba. Tak. Tak. Se drouba. Tak. Tak, myslím si tady melouny. Takhle jo, ale to bylo pěkný, tak si tady samozřejmě dáme vodu, tak, všichni to dávají po celý helce, já to dám, stačí to dát vždycky jenom na kraj a na jednu, jo. To stačí, abyste věděli, já věřím, že jste taky, že jste chytří, vy si zbytek uděláte a děkuji, že jste se na tohle video dívali a dejte mi prosím like nebo odběr, je tohle moje první video, děkuji.